Dobrý den. Dnes tu pro vás máme nejlepší a nejnovější iPhone 14 Pro Max s novým foťákem, úžasným videem a skvělým reproduktorem. Je to ale dostatečný rozdíl od minulých generací? No pojďme se na to podívat. Jak už se stalo zvykem, v klasické Appleovské krabičce dostanete nový Pro Max společně s kabelem Lightning. A tady máme hned první výtku. Škoda, že Apple pořád ještě do svých telefonů neimplementoval USB-C, které oproti Lightningu o dost rychlejší v přenosu dat. Tak snad se to povede v 15. generaci. Po prvním vytažení z krabičky si žádného velkého rozdílu oproti 13. nevšimnete. Design zůstal velmi podobný. Snad jen foťáky se trošku zvětšily a malinko víc vystouply. V nabídce najdete 4 barvy. Temně fialová, zlatá, stříbrná a vesmírně šedá. Zvenku je telefon proti poškrábání a poškození chráněn technologií Ceramic Shield a je také odolný vůči vodě a prachu dle standardu IP68. První větší rozdíl, který uvidíte, je změna v horní části displeje. Apple tomu říká Dynamic Island, který nejenom že skrývá selfie kameru a senzor rozpoznávání obličeje, ale taky různě mění svůj tvar a ukazuje všelijaké informace. Usnadňuje ovládání puštěné muziky, zobrazuje třeba časovač nebo varování, když vám dochází baterie. Do budoucna se však můžete těšit na další funkce, až se tohoto spojení hardwaru a softwaru ujmou vývojáři aplikací. Display si ponechal velikost 6,7 palců, ale nově nabízí funkci Always On, která neustále vysvěcuje čas a notifikace a vy tak nemusíte telefon pořád aktivovat. Oproti jiným výrobcům iPhone v tomto režimu ukazuje i vaši tapetu. Mějte však na paměti, že za tuto příjemnou funkci zaplatíte kratší životností baterie. Ta většího zlepšení nedoznala a stále se pohybuje okolo jednoho dne. Takže každý večer jde telefon do nabíječky. Nově můžete telefon odemknout pomocí funkce Swipe Up, která vás dostane přímo na rozpoznání obličeje. Jak je u iPhoneu zvykem, displej je krásný a v modelu 14 Pro Max dosahuje extrémních 2000 nitů svítivosti, takže vás nepřekvapí ani přímé letní slunce. K tomuto se váže i zlepšení chlazení. Možná jste si mohli všimnout, že se jas displeje starších iPhoneů třeba v létě v autě sám snižoval. Toto bylo způsobeno přehříváním telefonu, ale díky nové technologii chlazení už by k tomu nemělo docházet. A to ani přesto, že je telefon poháněn dosud nejvýkonnějším čipem A16 Bionic, který zaručuje naprostou plynulost, a to i při multitaskingu nebo při hraní her. Velkou změnou je nový reproduktor. Apple se ho podařilo jednak zmenšit, ale zároveň udělat hlasitější a znatelně vylepšit čitelnost basů i výšek. Opravdu vás překvapí, že zvuk vychází pouze z telefonu a ne z nějakého externího reproduktoru. A teď už k focení. Největší změnou je 65% zvětšení plochy senzorů u hlavního foťáku. To má za následek především zlepšení kvality fotografií v nočním režimu. Zvětšilo se taky množství snímacích bodů, a to z 12 na 48 megapixelů. V normálním režimu iPhone dál pořizuje fotografie s rozlišením 12 megapixelů, které bohatě stačí pro zobrazení na obrazovce smartphonu. Pokud byste chtěli využít plné rozlišení senzoru, musíte přepnout do formátu ProRAW. Fotky pak ale zabírají 50 až 70 MB, takže opatrně na velikost úložiště. Hlavní kameru, která má ohniskovou vzdálenost 24 mm, můžete bez ztráty kvality dvakrát zazumovat. Dalšími kamerami jsou ultraširoká 13 mm a telefotokamera 77 mm. I tyto dvě kamery, stejně jako selfie kamera vepředu, doznaly změn, i když ne tak výrazných. Pokud ale porovnáte fotografie bok po boku s těmi z iPhone 13 Pro, rozdíl tam je. A to jak v ostrosti a množství detailů v denním režimu, tak celkově větší kvalitě v režimu nočním. Na čem Apple musí ještě zapracovat, je kvalita ořezu v portrétním režimu, která se oproti minulým generacím nezlepšila. A teď k videu. Je to paráda. Nenajdeme zde sice možnost natáčet do rozlišení 8K, které by nový senzor mohl zvládat, ale Cinematic Mode funguje prostě výborně. Akční režim, který stabilizuje obraz tak dobře, že můžete natáčet plynulé klipy nejen při chůzi, ale dokonce za běhu, je dechberoucí. Nové Pro nabízí i několik zajímavých novinek v oblasti bezpečnosti. Nejvýraznější z nich je tzv. Crash Detection, která za pomocí informací z akcelerometru dokáže rozpoznat, že jste měli autonehodu, a v případě, že byste byli bezvědomí, automaticky vyslat nouzové volání. Telefon podporuje taky Dual GPS, tedy přijímání GPS signálu z více systémů najednou, a tak zlepšuje přesnost určení polohy. Do budoucna bychom se mohli dočkat také možnosti vyslat nouzový signál přes satelit, v případě, že nemáte přístup k mobilnímu signálu. Tato služba však zatím funguje na území Spojených států. Vlajková loď Apple se zase stala o něco lepší, ale opět nechala i místo na zlepšení. Rozhodnutí, zda se vyplatí upgradeovat, už je na vás. Každopádně se můžete přijít podívat na tento skvělý kus technologie na jednu z našich prodejen Datart.